Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, doufám, že máte fajn den a jdeme na další shrnutí superhrdinských novinek. S tím, že nabrali teďka trošku zpoždění, byly dovolený a takový ty věci, jo, mě komiksy na recenze došly někdy jako před pár dny, takže se s tím úplně nestíhám pročíst. A říkal jsem si, že teďka je asi blbost to dělit striktně na červen a červenec, protože spousta lidí mě píše, že chce znát názor na Spidermana, co vydali krváci, a přijde mě blbý, abyste na to čekali do půlky srpna. Takže mám tady zase velkou kubu, je to celkem 12 věcí, nevidíte tady velkýho Supermana od Alexe Rosse, který odpočívá teďka na stole a tady bych s ním zabral skoro celý záběr. A protože to ještě nemám všechno načtený, říkám, ty komiksy mě přišly před pár dny, tak jsem to rozdělím to na dvě videa. Tady si dáme první sedmičku těch komiksů a tak zhruba za týden, za dva týdny si dáme do dokončení a dalších pět. Začnu tím, o co jste si právě nejvíc psali, a to jsou Spider-Mani. Byl film, že jo, a k němu vyšly tady tyhle ty dva komiksy. Nová řada Peter Parker Spectacular Spider-Man, která relativně nedávno odstartovala v Americe. Teďka dokonce dostalo číslo 310 Eisnera, který ale tady v téhle knížce zatím není. A potom druhý Spidey pro mladší čtenáře z řady Můj první komiks. Tak, Spectacular do soumraku. Píše ho Chip Zdarsky, kterýho nevím, jestli znáte, proslavil se hlavně svou indie sérií Sex Criminals u Image, o páru, který když má sex, tak zastaví čas a vykrádají pak díky tomu banky. A tahle serka se objevila ve chvíli, kdy jako Dan Slott pořád s tím Spider-Manem prováděl takový psí kusy, jel tu svou linii, že Parker je šéfem Parker Industries, je pracháč, hodně tam řešil Normana Osborna, takový jako vážnější příběhy. A v Marvelu se asi řekli, že by bylo fajn vrátit toho Spider-Mana zas na chvilku ke kořenům a udělat z něho toho fajn sympatického hláškaře, kterým v té hlavní serce úplně nebyl. No a tak přišel právě Spectacular a Žďarsky mu se to povedlo fakt strašně dobře. Zápletka je tady taková zvláštní. Spider-Man zjistí, že kdo si hackuje padouchům telefony, telefony od Tonyho Starka, který by měly být úplně jako dokonalý. A tím pádem jsou jako nevystopovatelní a čuje, že je zatím nějaká jako větší zrada a rozhodne se to vyšetřovat. Plus se nám tady na scénu vrací Teresa Parkerová, holka z komiksu Spider-Man rodinný podnik, kterou Žďarsky, budiš mu za to čest, jako nenechal ležet někde v marveláckých archivech, rozhodl se, že tu postavu vytáhne zpátky na světlo a něco s ní udělá. Teresa je zapojená do vládního spiknutí a prosí Spider-Mana o pomoc, takže se tady rozjíždí další ta linka a něco se o ní zase dozvíme. Paradoxně tady to superhrdinský mlácení mě na celém tom komiksu přišlo jako nejslabší, ta zápletka je fakt taková jako podivná. I když jsem to četl teďka po druhé, furt mě vlastně nesedí, proč Spider-Man řeší nějaký telefony a proč má potřebu se vloupat Kingpinovi do bytu. Ty motivace jsou tady fakt takový jako zvláštní, nebo to jeho odhodlání. Myslím, že za těch x let, co Spider-Manu je, už by měl mít nějaké jako větší zkušenosti, ale bohatě to vynahrazují postavy, který Žďarsky píše úplně bravurně. Jak Peter Parker, tak všechny ty vedlejší fungují na jedničku. Funguje mezi nimi skvělá dynamika, třeba hnedka máte na začátku scénu, kdy si Spider-Man povídá s Human Torchem, což je jeho nejlepší superhrdinský kámoš. A je to bez vás, z toho rozhovoru fakt jako cítíte ten jejich vztah, cítíte tu buddy-buddy chemii. Nemám tady fakt tomu, co vytknout, jo? Když Spider-Man hláškuje, tak je to vtipný, je šíleně ukecaný, má tady, nebo Parker tady zažívá takový ty svý typický randící problémy, nebo spíš Spider-Man než Parker. A je tady fakt jako spousta fajn nápadů a spousta fajn situací, který fungují. Jo, a píše dobře jak Parkera, tak právě toho Spideyho. Vrcholem nebo takovou pomyslnou třešničkou na dortu je poslední šestý sešit, což je celý dělaný jako komorní konverzačka, kde si Spider-Man sedne s Jamesem a je hostem jakoby v jeho podcastu a ten se ho tam snaží jako grillovat a ten sešit je celý vlastně dělaný jinak než zbytek knížky, má jinýho kreslíře, má jinou koloristku a bože, tady Žďarský fakt z těch postav má maximum a je to paráda, jo, ten sešit se strašně povedly vrcholem celé knížky. A furt ukazuje, že jako na superhrdinském komiksu jsou prostě nejlepší ty postavy a ty konverzačky, než nějaká scéna, kde prostě po XT namlátí stejnému padouchovi.
O kresbu se tady postaral Andy Kubert, od kterého bych asi čekal trošku víc. Je v pohodě, ale občas si jako zjednodušuje postavy, nebo místy mě neseděly výrazy, jaký ty postavy mají, jsou takový prostě jednoduše načrtnutý. A jde vědět, že asi Kubert, nevím, jestli na to neměl čas, nebo se mu to úplně nechtělo, ale spíš má tendenci zabírat ty postavy z dálky, aby ty si s těma obličejama nemusel tolik štvát. Jako, pak mám pocit, že se těm obličejům vyhýbá. A tak třeba celý čtvrtý číslo je hodně jako vzdálený, aby tam bylo co nejvíc postav, aby tam mohl jako udělat oči, nos, pusu, nějakou základní grimasu a nemusel se do toho úplně pouštět. Jo? Není to úplně taková ta v úvozovkách áčková kresba typická pro mainstream, ale jako funguje, ostudu tomu nedělá, není vůbec špatná. Když to třeba srovnáte s úplně prvním kraťasem, který tu knížku otvírá, který vyšel v rámci Free Comic Book Day, tak tam je ta kresba jako o několik levelů vejš, jo? Tam jde vidět, že fakt jako je to ten kreslíř, co prokresluje, co může a dává se na tom jak záležet. Ale to je možná i politika Marvelu, protože u těch Free Comic Book Day sešitů fakt potřebuje, aby to vypadalo co nejlíp. Když už jsem chválil ten poslední sešit po stránce scénáře, musím ho vychválit i kreservně, o to se tady postaral Michael Walsh, volí styl, který vás hnedka jako na první pohled praští do očí, že je jiný, protože ten příběh má úplně jiný jako vyznění a jiný to než zbytek toho komiksu. Hodně právě dává důraz na postavy, taky jsou spíš tak jako jednoduše načrtnutý, ale tady k tomu to fakt jako sedí a má to úžasný barvy. Teď dělá Jordi Bellerová, ta jediná koloristka, kterou si pamatuju, protože je boží. A Jordi Bellerovou si prostě najímají na takový ty top věci, protože tohle je fakt jako důležitý sešit v celý spider-manovský historii. A má takový ten vodovkový feeling, sedí k tomu Jonahovi, sedí k tomu Spider-Manovi, který tam bývá v defenzivě. Je to výborná práce barev, výborná skladba komiksových stránek, tady se podívejte, jak oni pracují s panelama. Tady v tom si prostě jako rochňám a říkám si, jo, ti to umí. A ten Žďarsky to prostě píše skvěle. Takže Spider-Man do soumraku za sebe určitě doporučuju. Pokud chcete od supráckého komiksu hlavně jako boží zápletku se Spider-Manem a nějaký jako velký akční odhalování, tak nevím, tady ta zápletka je prostě taková průměrná, ale táhnou to ty postavy a to je pro mě vždycky jako na prvním místě. A jdeme na druhýho Spider-Mana. Můj první komiks Spider-Man, velká moc, velká zodpovědnost. Opět řada můj první komiks, a.k.a. já to chápu tak, že by to měly být komiksy pro lidi, co třeba vůbec neví, kdo to je Spider-Man. A stejně jako u Rukavice nekonečná mám s tou značkou problém, protože si nemyslím, že to je můj první komiks. Tady vychází sešity z řady Marvel Adventures Spider-Man, který ale nejsou úplně ty první, ale je to někde z konce té série. A vy když tu knížku otevřete, tak místo toho, abyste se dočetli, jak Petra Parker kousl radioaktivní pavouk a jak mu umřel strýček Ben, což chápu, že číst po 150. je oprus, ale od mého prvního komiksu bych to čekal, tak naopak tady už jsou všechny postavy etablované, hnedka v druhém sešitě na něho skáče Sinister Six, aniž by ty postavy byly nějak jako představený. Parker tady chodí s nějakou holkou, která umí mluvit ze zvířaty, která jako je vytvořena vyloženě pro tuhle sérii, v žádném jiném komiksu nebyla. Kapitán Stacy zná identitu Petra Parkera, takže zaparti z toho můžou být jako trošku zmatení, nebo asi se, jako tam se zorientujete v prvním sešitě, bude to v pohodě. Ale není to asi nic, čemu bych zase říkal úplně můj první komiks. No. Ale to je takhle jako reju zbytečně, jak mě tenhle ten komiks fakt bavil. A je to přesně to, co bych čekal od Spider-Mana pro děcka. O scénář se tady postaral Paul Toben, jsou to uzavřený příběhy, kdy v každém se Spider-Man pomlátí s nějakým ze svých většinou typických záporáků. Jeden sešit je věnovaný vyloženě Mysteriovi, což jestli to vyšlo, jestli vybrali tenhle sešit kvůli filmu. V jednom je Sandman, v jednom je Green Goblin, takže fakt ty největší záporáci a Spider-Man si s nima musí poradit s tím, že většina příběhů se odehrává typicky v New Yorku. A je to fajn, jako je to Spider-Man cílený na mladší čtenáře, takže ty zápletky jsou jednoduchý, místy až jako debilní, jsou tam fakt jako věci, které nedávají úplně smysl, což třeba bije do očí v posledním sešitě, kdy Spider-Man je v Anglii a společně s Kazarem tam pátrají po vřesovišti po základně padouchů, protože v té oblasti se děje něco divného a mohlo by tam být zlo. No a prosím vás, základna padouchů je obrovský hrad, rozbitej, zřícenina, jediný prostě styčný bod v té oblasti, v kterým mají padouši uskladněný stíhačky, takže předpokládám, že někam lítají, všude kolem jsou hlídací psy a stráže jako ze zbraněma, takže fakt mě přijde divný, že tohle to někdo přehlídl. Ale když se od tohohle odprostíme, budeme rád, že to je prostě Spider-Man pro děti, tak to funguje. Je to infantilnější než ten spektakulár. Spider-Man tady trousí jednu hlášku za druhou, některý jsou vtipný, některý jsou trapný a čte se to fakt jako dobře.
Ale možná je to fakt daný tím, že já mám rád Spideyho, ale užil jsem si to, bavilo mě to, přečet bych si z toho další knížku. Opět bych vám dal jako palec nahoru, že to doporučuji, pokud hledáte Spideyho pro mladší čtenáře. Kdybych to měl srovnat třeba s tím Egmontovským záhadným Spider-Manem, což byl časopis pro děcka, který přinášel komiksový příběhy se Spidem, tohle je o mnoho levelů vejš. Tam to bylo vyloženě debilní, ty zápletky kolikrát nedávaly moc smysl. Tady záporáci mají motivaci, Spider-Man musí vymyslet způsob, jak je porazit. Občas je jedině Tobin právě zjednoduší ten příběh nějakou tou berličkou, ten hrad. Ale jako tomu odpustím. Tohle fakt funguje, přináší to přesně toho Spidermana, kterýho máte jako v povědomí, že to je ten hláškař, to skáče po městě, má tady ty nejznámější protivníky a pro děcka fakt dobrý. Jenom nechápu, proč tahle řada jako nevychází od začátku. Barvičky jsou tady jasný, kresba je hodně expresivní, místy přehrává, víte, jak se ty postavy cítí, víte, co která dělá. Říkám, pro děcka fakt ideální Spider-Man. Ne jako můj první komiks, ale pokud děcko zná Spider-Mana z filmu nebo z nějakého dětského časopisu, myslím si, že tady budete spokojení. Přejdu na DC komiksový komplety, který se bohužel tenhle měsíc nepovedly. Jako první tady je Batman Dynastie temného rytíře od Mike'a W. Barra a je to příběh z Elseworldu. To znamená alternativní realita, což většinou značí, že to bude dobrý, protože tam můžete dělat, co chcete. Hlavní příběh, jako námětově, taky nezní vůbec pitomně. Zjistujeme, že Bruce Wayne nebyl jediný člověk, který na sebe oblíkl kostým netopíra, a že se tohleto v těch jejich rodu tak nějak dědí a že Wayneovic se dostávají neustále do kontaktu s Vandalem Savagem, záporákem, který je nesmrtelný a tak nějak mu jako maří plány a ten Savage je prokletí toho jejich jako rodu a vždycky se tak jako střetnou a něco vyvedou. A má to právě jakoby tři sešity, každé je zasazené do nějaké jiné časové etapy, jo, kdy první je někdy v době křižáckých výprav, prostředek je současnost, klasický Bruce Wayne, trojka je potom taková jako budoucnost, kde už je třeba místo Robina jako geneticky upravený opičák, vlastně nějaká jako podřadnější rasa a vždycky se utkají s tím Savagem a zní to takhle jako dobře, ale dobrý to není. Ty příběhy jsou o ničem, ty příběhy jsou neskutečně banální, čtete tam to, co jste četli už xkrát jinde, nemá to vlastně žádné jako přidanou hodnotu, s tím Elseworldem se tady pracuje hrozně primitivně, motivace záporáka nedává smysl, dialogy jsou špatný, kresba je nepřehledná a je prostě všechno špatně. Docela funguje ten první příběh s tou křižáckou výpravou, kde on tam popisuje, no, nebo on je, ten hlavní hrdina je vlastně před inkvizicí a popisuje tam, co objevil na své misi. A tam to, jako, tam to má fajn kresbu, která připomíná spíš třeba takový ty evropský alba. A buduje tam nějaký odkaz tajemná, který moc se nikam teda nevyvrcholí, ale říkal jsem si, fajn, jako úvod by to mohlo fungovat, ale to se prostě nerozvíjí. Vy nechápete, proč to ten záporák pořádně dělá. Nebo nějaký vysvětlení přijde jakž takž až v třetím sešitě, ale je hrozně pitomý. Nechápete, proč ten Savage jako nezabije ty Wayneovy už, nebo proč nezabil ty Wayneovy už hrozně dávno, pokud by mu měli jako zkazit plán, který buduje 2000 let. Je to divný. A potom tady mám Flash zkrotit bouři, což je bohužel podobně divný, klišovitý, tuctový, nezajímavý. Hlavním hrdinou tohohle Flashe je Bart Allen. Ne, Barry Allen, Bart Allen. Postava, která začala jako impuls v 90. Mohli jste se s ním setkat v Mladé spravedlnosti. Potom přešel do Teen Titans, kde se z něho stal Kid Flash. Potom přišla krize, kde se něco stalo se zdrojem rychlosti. On zmizel, zestárl o 4 roky a je teďka zpátky a snaží se jako popasovat s odkazem Flashe, který na něho tak nějak spadl. Čili je to sakra zmatený. Pokud se nevyznáte v té flashovské mytologii, můžete první sešity fakt jako tápat, protože pořádně nevíte, kdo je kdo. Ono se to tam tak jako zhrnuje, ale je v tom prostě bordel. Tolik postav, co máme, no Flash, tolik jako různých krycích identit. Děsběs. Pak se ta zápletka rozjede a rozjíždí se extrémně jako tuctovým směrem, kdy on má kamaráda. Kamarád dostane schopnosti, chce se chovat, nebo chce být hrdina, ale chová se jako arrogantní debil. Což bych bral úplně v pohodě, jako takhle, je to klišé, už jsme to viděli, tuhletu situaci mockrát. Beru člověka, který dostane schopnosti a chce hlavně slávu a moc, ale on se chová fakt jako retardovaně. On při své první misi jako málem umře děcko, kdyby nezasáhl někdo jiný.
A i když jako ví o té své chybě, tak stejně tvrdí, jak je nejlepší, stejně tvrdí, jak je úžasný. A tohle chování té postavy jde jako strašně mimo mě. A nevím, je to roztáhlý na 6 sešitů, těch 6 sešitů se mě četlo jako 12, trpěl jsem u toho, měl jsem chuť to v půlce zahodit, protože se tam první polovinu fakt jako nic neděje, kecá se tam, řeší se tam zdroj rychlosti a další divné věci, které mě vůbec nezajímaly nebo jsou podaný hrozně nudně. V druhé půlce se tam pak prostě řeší ten přerod toho jeho kamaráda jako v záporáka a je to něco, co jsem viděl hodněkrát, viděl jsem to líp a ničím to nezaujme. Tohle je fakt jako nemastnej, neslanej, ani ne průměr, spíš podprůměr. Že ta zápletka je průměrná, ale to zpracování je podprůměrný. Postavy jsou tady hloupý, dialogy jsou tady docela nudný, je tady divná romantická linka, kde on si začne něco z místní vědkyní a jsou tady takové bravurní dialogy jako... víš, hrozně by se mi líbilo, kdybys mě vzal do náručí a odběhl by se mnou domů. No ale moje schopnosti nejsou úplně stabilní, nedokážu ovládat zdroj rychlosti, mohl bych ti nějak ublížit, jo? To říká vědkyni, která předtím na něm dělala ty testy. Ona řekne, to nevadí, když jsem s tebou, tak se cítím v bezpečí. Ty vole, racionalita lidi. Jako, pokud bych měl jako vlivem toho, že on má nestabilní schopnosti skončit jako s hlavou v baráku, tak si asi pojedu MHDčkem, ne? Nevím, u tohohle jsem prostě trpěl a střídají se tady kreslíři, v jednu chvíli to má takový jako silný linky, v jednu chvíli to je takovým dělaným mangoidním stylem a ta kresba je taky průměrná, ne, velký palce dolů. Tyhle ty dvě DCčka klidně jako přeskočte, tady o nich nepřijdete. A fakt nechápu, co se stalo s tou druhou řadou DC kompletu. Ta první byla skvělá, tam vycházely dobrý věci, teď to rozšíří a vybírají fakt jako divnosti. Fajn, to byly strašlivý komplety a pojďme si něčím spravit náladu. A to bude třeba Wolverine. Starý, dobrý Logan. Uzavřená knížka, na kterou prakticky nemusíte mít nic načtený. Doporučoval bych i lidem, kteří třeba suprácký věci normálně nečtou, protože tohle je fakt paráda. Vyšlo to dřív v ultimátním komiksovém kompletu. Vyprodalo se to, dražilo se to za šílený tisíce. Krváci to vydali teďka znovu v paperbacku a může se k tomu dostat každý, což je bezva. Tohle byste fakt jako měli mít doma. Protože se na to pár lidí ptalo, oproti vydání v ultimátním komiksovém kompletu to nemá nic navíc, je to vlastně jenom ten komiks, plus vzadu jsou nějaký obálky. Příběh je vlastně v základu strašně jednoduchý. Záporákům už lezlo na nervy, jak je vždycky jako supráci s kopou a zavřou do vězení. Tak se jednoho dne organizovali a zahájili masivní útok na všechny superhrdiny s cílem zabít jich co nejvíc. Děj skočí o 50 let do budoucnosti, kdy... Supráci jsou prakticky mrtví, už skoro žádní nejsou. A my sledujeme Logana, který to přežil, ale který je psychicky naprosto zlomený. Už je starý, už chce jenom svůj klid, už chce někde dožít v klidu se svou rodinou. A farmaří si někde v Kalifornii, v takové jako strašné pustině, protože celý ten svět šel úplně do sraček. A protože nemá na nájem, tak musí chtě nechtě jako přijmout zakázku od Hawkeye, který je slepej. Ten chlápec s lukem nikoho jako nezajímal, aby ho zabili. A potřebuje dojet do hlavního města přes celý Spojený státy, doručit tam nějakou zásilku. To je celý. A my na té cestě sledujeme, jak projíždí jednotlivýma městama, co se stalo třeba s těma superhrdinama. Odhalujeme tam, nebo Millar tam má skvělý nápady. Píše to Mark Millar, autor Kick-Asse, kreslí to Steve McNeven, který dělal Občanskou válku třeba. Takže mají tady fakt jako skvělý nápady, občas se vás vyloženě snaží šokovat nějakou dlouhou stránkou, ale daří se jim to dobře. Jsou tady tyranosauři. Jsou tady města, které postihly krtkoidi, jsou tady města, kde třeba jako lidi chodí a modlí se k návratu superhrdinů. Nápadů je tady spousta, jsou skvělý, když se vlastně vždycky těšíte, co na vás vykoukne v té jejich další etapě. A je to fakt jako marvelovský komiks, kde se nebojí být drsní, nebojí se ukázat třeba kostry vašich oblíbenců. Tady prostě superáci prohráli, ten svět je v prčicích. A je to přesně takový ten drsný komiks, který od toho chcete, jo, je tady hromada vlivů, jako Mad Max, jo, jsou tady různý pouliční kulty na motorokách, domorodci na dinosaurech, jsou tady vlivy westernů s Johnem Bainem, jo, kde ten Wolverine je takový ten osamělej trošku kovboj, který je zlomený, ale furt jako má nějaký svůj morální kompas. Boží, fakt nevím, co tomu vytknout, je to správně drsný, je to ten úplně ultra nabušený Wolverine, který ho jako chcete. I když je zlomený, tak jako tohle pro něho platí. A tomu komiksu prakticky nemám co vytknout, je to dokonalost, je to božsky nakreslený.
vyhrávají si s každým detailem. Je to Marvel, který se nebojí být, fakt jako říkám, drsnej a necílit na děti. Tohle bych třeba úplně nedoporučil vašim, já nevím, 6letým dětem, který četli mýho prvního Spidermana a chtěli by něco dalšího s Wolverinem, tak tohle ne, ale užijete si to náramně. Jo. Je to bomba a je to komiks, který prostě patří do knihovny každého Marveláka. Tak, poslední dvě věci. Když jsme byli u těch drsňáků, tak vezmu Loba, Soukromý očko. Tohle není novinka, tohle je dotisk, protože první díly Loba jsou relativně vyprodaný. A co k tomu říct, ale klasický Lobo. To znamená předrsnělej hrdina, který rasuje ostatní, hláškuje u toho a celá knihka je jeden příběh. Což není vůbec na škodu. A když jsem četl takový ty lobáky, kde byly krátký uzavřený příběhy, tak jsem většinou trpěl nad těma zápletkama, které mi přišly fakt jako hrozně hloupý. A roubovali tady to ultranásilí na nějaký jako běžný situace a moc to nefungovalo. Tady jako na jednu stranu je to furt klasický Lobo. Jo? Furt, pokud máte tu postavu rádi a chcete furt od Loba to stejný, tak to stejný dostanete. To znamená hromadu brutálních mlátiček, který jsou jako hezky nakreslený, mlátějí se, jako rozprskávají se tam hlavy kladivama a takový věci. Fajn, tohle všechno bude. To jsou ale věci, které mě tam na tom úplně jak to, tolik netankujou. Ale má to i docela fajn, nebo takhle, má to příběh, který je základní, který hodně připomíná Bulíkův případ. To znamená, Lobo se dostane k nějaké jako věci, po které jde hromada různých organizací z galaxie, jiní záporáci, skupina superhrdinů, policajti a ve výsledku to znamená akorát hromadu kydlení. To není nějak extra originální. Co mě na tom ale bavilo a co je na té knižce super, je právě parodie na trochu noirovky, kdy Lobo je naštvaný, protože už ho nebaví dělat pod agenturou na lov lidí, takže si otevře vlastní a jde do města, který je právě dělaný celý ve stylu noirovek a soukromých detektivů. On si otevře detektivní kancelář a celý to právě jako si dělá srandu z těch věcí typický pro tenhle ten žánr. Zná Globovi do kanceláře, přijde sexy klientka, otravují ho policajti, chodí do barů, všechno je to dělané v takovém tom noirovém stylu, Lobo má ten svůj hlas vypravěče drsné školy. A tohle jsou fakt věci, které mě bavily. Jo, tady nejsou to ty třeskutě vtipní hlášky, jsou to spíš takový jako narážky, u kterých se pousmějete. A je tady kopání do toho žánru ze všech různých stran, nebo není to vyloženě parodie, spíš kolikrát ty věci přepálí na maximum, nebo je tam dají a nějak si z nich dělají trošku jako srandu. Tohle fakt funguje. A pokud máte rádi ten žánr těch detektivů drsné školy a sama Spejda, tak si tohle jako, nebo já jsem si to fakt jako užil, což mě překvapilo. Přemýšlím, jak se tady vlastně postavit k hodnocení, protože na jednu stranu je to vlastně furt to stejný jako v každé jiné lobácké knížce. To znamená přemačovaný hlavní hrdina, ultranásilí, valí se na něj hromada lidí z různých organizací, lidi mimozemšťani, okřídlení superhrdinové a všechno to končí masakrem. Na druhou stranu má to tu noirovou linku, která to oživuje, která tomu dává přidanou hodnotu a díky které mě to i bavilo. Jo, jako já jsem si to užil, splnilo to přesně pro mě takový ten odpočinkový komik, kdy jsem si to vzal někdy v 11 večer, nechtěl jsem nad ničím přemýšlet, otevřel jsem si Loba a fungovalo to. Ale asi tam mu dám palec nahoru, pokud máte rádi Loba. Tak ta knížka vás jako ničím neuradí, naopak mi přijde, že je třeba lepší než ty ostatní, právě protože se snaží přidat i něco novýho. Ale jako furt, když to postavím třeba vedle toho Spidermana, tak ten je o několik levelů vejš, jo. Ale v rámci toho, co je Lobo, jako jo. A jako poslední věc, tady mám dneska Batmana a Flashe, crossover jménem odznak, že v Americe tohleto vyvolalo docela jako velký očekávání, protože když vyšel ten sešit znovu zrození hrdinu DC, tak na konci Batman najde komediantovou placku. Všichni wow, DC vesmír se napojí na Watchmeny, a pak jste si všichni začali kupovat nadšení znovu zrození a zjistili, že se to tam neřeší. Neřešilo se to první knížku, druhou knížku, třetí knížku, to máte nějaký rok a půl, a už ty začali brblat. No a DCčko, aby je tak nějak jako uklidnilo, nebo aby to někam trošku posunulo a zase vyvolalo zájem, tak udělalo právě crossover, který píše Batmana, za Batmana Tom King, za Flashe Joshua Williamson, to znamená autoři těch sérií. A ten výsledek byl jako tady z tohohle watchmanovského hlediska rozpačitej, protože to neposune vůbec nikam. Vy na konci, potom co si to přečtete, tak budete vědět úplně stejný prd a stejný kulový, jako jste věděli na začátku. To znamená, že se chystá nějaký propojení DCčka s watchmanama, nic víc. Jo, nic se tady neodhalí, spíš se tady naznačuje.
Je to spíše jako řešení těch různých realit. Začíná to ve chvíli, kdy Batman s Flashem jsou v jeskyni, nebo Batman je v jeskyni, zkoumá ten odznak. On nějak podivně zareaguje a vtrhne tam Reverse Flash. Víc nebudu prozrazovat, protože ten příběh je krátkej. Právě prolínají se tady alternativní reality, že jo, řeší se tam to, že jim zmizely nějaký ty roky a že něco není úplně v pořádku. A ti dva to musí vyšetřit a funguje to. Jako když odlídneme od toho, že vám to moc nic nedá z hlediska těch Watchmenů, tak jako příběh to funguje, je to krásně nakreslený. Tom King si tady masturbuje svoje ego, jak není jenom běžný scénárista superhrdinských komiksů, ale jak fakt je pan scénárista, co umí, takže dělá třeba ten první sešit ve stylu Alana Moora, to znamená dodržuje takový ten Watchmenovský grid 3x3, když má tam jako hezký myšlenky, že třeba Flash řekne Batmanovi, že dorazí do té jeskyně za minutu a pak každá vteřina zobrazuje třeba jeden panel, prolínají se tam několik různých scén a má to, je to hezký, jo? Jako vůbec by to tam být nemuselo. Tom King tím říká, já jsem machr, ale jako funguje to. Když odlídnu od toho, že k němu mám trošku averzi, tak jako funguje to a udělal to dobře. A to je přesně něco, čím ten komiks je jako trošku vyčnívá, že to není jenom klasická superhrdinská věc, ale že si na tom jako dávají záležit a snaží se z toho udělat formou něco trošku víc. Jinak ten příběh je pěkný, má silný momenty. Abyste si ho naplno užili, chce to podle mě znát aspoň trošku Flashpoint. Buď si počkejte na to, až vyjde v DC komiksovém kompletu, nebo si pusťte animák. Oboje je podle mě v pohodě. Bez Flashpointu to asi taky pochopíte, ale můžou vám uniknout některé souvislosti. Ale jinak je to dobrý, je to skvěle nakreslený. Můžete právě porovnat sešity toho Toma Kinga s tím Joshuou Williamsem, jak k tomu každý přistupuje trošku jinak. Jak Tom King se snaží být pan machr, Williamson se snaží spíš odvyprávět dobrý příběh. A je to dobrý, palec nahoru, povedený crossover. Kresbu tady dělá Jason Fabok, Howard Porter, výborní kreslíři. Tohle je takovej ten fakt áčkový mainstream, to je to, co mě třeba chybilo u toho Spidermana trošku. Takhle má vypadat fakt jako ta echt poctivá suprácká akce. Takže dobrá věc pro nováčky, může, pokud se třeba začali číst superhrdinský komiksy znovuzrozením a čtete jenom knížky ze znovuzrození, z tohohle můžete být trošku zmatení, pokud už máte všeobecný trošku větší přehled, tak si to užijete, říkám, zkoukněte předtím Flashpoint, budete v pohodě. Jo, je to fajn, dokonce když si to koupíte, tak k tomu můžete, nebo tak má to různý obálky, protože je to vždycky, je na tom tenhle ten měnící lentikular, Batman, Flash, a pod tím je buď Flash nebo Batman, překvapivě, případně tam může být limitka, která vyšla jenom v počtu 5 kusů a tu bohužel nemám, tu mi Jirka Pavlovský neposlal, ty. To by bylo pro dnešek všechno. Máte tady doporučení na suprácký komiksy, určitě si vyberete. Dneska jsem byl hodnej, dneska dávám všemu prostě skoro palce nahoru, až na ty DC komiksový komplety, který zas mají palce dolů. Velký špatný. Jo, pokud máte rádi jednoduchou akční věc, běžte do Loba. Pokud máte rádi dobře napsané postavy, běžte do Spidermana. Pokud chcete něco pro děcka, kupte i mýho prvního Spidermana. Tady je fakt jako široká paleta, vybere si podle mě každý. A všichni si kupte starýho dobrýho Logana, protože ten je nejlepší. Jo, teďka je asi jasný, co tenhle ten měsíc vyhraje jako komiks měsíce, protože to je ultimátní klasika. Ale protože už to tady jednou vyšlo, tak tomu vezmu něco druhýho. Druhá část by mohla být zhruba za týden až dva, záleží, jak rychle to přečtu. Konce měsíce bývají jaký hodně náročný z hlediska práce. Bude tam spousta věcí ze znovuzrození, to znamená nový Flash, nová Wonder Woman. Podíváme se na toho velkého Supermana od Alexe Rosse, kterýho bych vám tady mohl ukázat, abych vás natýzoval, nemohl, protože je zaskládaný komiksem, ale tak snad mě nic nespadne. Tohle je on, mega věc. Tak na tu si počkejte a bude tady Rocket Raccoon a Groot, aby tady byla aspoň nějaká Marvelovka. A třeba do té doby dojdou i DC komiksový komplety další, uvidím. Tam je to takový náhodný, no. Takže to je pro dnešek všechno. Lajkujte, palcujte, dejte vědět, co jste četli, jak vás to bavilo, já se budu těšit zase u dalšího dílu a komiksu zdar.